seriálu diskusí ke knize Politika nezájmu, Česko a Západ v krizi. Jmenuji se Petr Drulák a tak jako předtím tedy budu řídit naši diskusi. Dnes je naším hostem Jan Štern. Jan Štern je dnes tedy dramaturg, producent, spojený s Českou televizí především, ale také občanský aktivista. V 70. a 80. letech se angažoval v tom, čemu se asi říká šedá zóna. Vydával jste různá samizdatová periodika. Já myslím si, že časopis Revý prostor je jeden z těch, které stále existují a které se těší poměrně, myslím si, velkému čtenářskému zájmu. V této souvislosti bych asi upozornil na poslední číslo Revý prostor, které je právě věnováno krizi demokracie, obnově demokracie. A také jste byl poslancem federálního shromáždění, toho revolučního federálního shromáždění, napřed kooptován a pak tedy ještě po těch volbách v roce 1990. Zatímco ty předchozí diskusní setkání byla spíše analytická, to znamená, rozebírali jsme jednotlivé koncepty, dnes je to spíše syntetické, možná trochu vizionářské, protože dnešním tématem je otázka nápravy. Nemáme to úplně logicky seřazené, protože příští týden tady bude přivítáme Petra Pitharta a s ním se zastavíme u české otázky. Ale to pořadí vyšlo z nějakých historických důvodů tímto způsobem a myslím si, že naší diskuzi to rozhodně nebude na škodu. Takže já bych možná i jako u těch předchozích setkání začal určitým úvodním slovem a pak bych dal slovo našemu hostu. Jak jsem již říkal, tématem je tedy otázka obnovy, nápravy. Na těch minulých setkáních jsme si ukázali na určitá selhání současných společenských mechanismů, především zanedbání bratrství, úzké pojetí svobody, nepochopení rovnosti a potom selhávání toho hlavního pojetí demokracie a trhu. To znamená, demokracie opět je chápána velmi úzce ve smyslu stranické soutěže, nejsou dostatečně reflektovány další modely demokracie a také není, myslím, že si dostatečně nepřiznáváme, že některé věci se prostě demokraticky řešit nemají, nesmějí, že demokracie se musí doplňovat s nedemokratickými metodami, pokud má skutečně vzkvétat. A to též vlastně platí podobně i o tom trhu. Neplatí, že prostě více trhu je jednoznačně dobře. Trh je potřeba důkladně regulovat a tam, kde ho pustíme, a také si uvědomit, že v určitých oblastech společenského života, no do určitých oblastí společenského života, vlastně ani trh bychom neměli pouštět vůbec. Takže to je asi takové stručné shrnutí těch předchozích diskuzí. Samozřejmě, když si tedy teď klademe otázku nápravy, tak je to trochu složitější, protože samozřejmě vždycky je lehčí kritizovat, než nějakým způsobem se pokoušet o určité konstruktivní alternativy a varianty. A já bych spíše, a i konec konců ta poslední kapitola v té knize je o něco kratší než ty ostatní, protože tam ty věci spíše asi naznačuji, než abych přišel s nějakou vizí jiné, radikálně jiné společnosti, protože si ani myslím, že něco takového není úplně možné, že ten tvar té společnosti se musí hledat, musí se právě hledat v určitých diskusích a interakcích a také za předpokladu také musíme vzít na zřetel určité objektivní podmínky, které jsou prostě nepřekročitelné. Nicméně domnívám se, že pokud mluvíme o obnově, tak tato obnova může vzejít z určitého společenského hnutí. To znamená, tím nástrojem obnovy, tím hybatelem obnovy by mělo být společenské hnutí. Ono, společenské hnutí zase není něco, co by se nevyskytovalo. Máme konec konců příklady řady občanských iniciativ a společenských hnutí, které působí. Domnívám se, že co jim možná chybí dnes, je taková ta hlubší reflexe toho, že je potřeba si uvědomit, že to, co chybí společnosti, je bratrství a že i tím cílem toho hnutí by měla být obnova bratrství. To znamená, nejde jenom o to aktivizovat se
za určitým velmi konkrétním cílem. Byť samozřejmě k té aktivizaci patří konkrétní cíle. Ale pokud ty cíle nebudou zasazeny do určitého hlubšího rámce, a tím hlubším rámcem je právě ta obnova bratrství, tak vlastně mohou v lepším případě přispět k vyřešení dílčího problému. Ale často se jim nepovede ani to. Často se jim nepovede ani to a spíše ztroskotají. Domnívám se, že pokud by toto hnutí mělo být úspěšné, tak musí přijít s určitým novým příběhem. Novým příběhem, který by zasadil, který by dal určitý smysl našemu veřejnému, našim společnostem. Proč tu jsme, co tu chceme, kam směřujeme. Nemyslím si, že ten nový příběh bude úplně nový, že by to bylo něco, co nikdy předtím nebylo vyřčeno. Domnívám se, že ten nový příběh bude čerpat z toho, čemu říkáme západní tradice. To znamená ty prvky, které rozeznáváme už v řecké filozofii, v křesťanství, v osvícenství, v liberalismu, dokonce i ty, které se spojí s národním hnutím. To jsou všechno určité stavební kameny, z nichž se ten nový příběh bude stavět. Konec konců, když se podíváme na ty skutečně epochální změny ve vývoji lidstva, které třeba souvisí s příchody nových náboženství, tak ani ta nová náboženství nebyla zas tak úplně nová. Konec konců nový zákon navazuje na starý zákon. Když se podíváme na buddhismus zase navazuje na ty starší hinduistické, indické tradice. Takže domnívám se, že i ten nový příběh, který vlastně nám zatím chybí a který potřebujeme, a jehož nositelem by se stalo hnutí, bude určitou syntézou těch předchozích vlivů. A je možné, že to samozřejmě nejenom je možné, ale dá se očekávat, že to nebudou třeba jenom vlivy pouze západní. Právě proto, že ten dnešní západ je mnohem otevřenější zbytku světa, než tomu bylo před desítkami, stovky let či tisíciletími, ale právě proto, že je otevřený i těm dalším vlivům, tak patrně v té výsledné syntéze se objeví i další prvky. To samotné hnutí si nemůžeme představovat jako nějaký monolitický celek. To znamená, ono bude spjato tím společným příběhem, ale na půdě toho hnutí budou existovat různé proudy, které budou minimálně přinejmenším funkčně diferencované. To znamená, budou tam ti, pro něž hlavní význam toho hnutí bude právě v té duchovní oblasti a třeba nebude ani v té oblasti praktické. A pak tam budou ti, kteří to hnutí budou vnímat jako společnou půdu pro nejrůznější zájmové činnosti, praktické činnosti. Budou chápat to hnutí jako nástroj, který jim dá nějaký nový nástroj pro smysluplné trávení volného času. Ale to hnutí samozřejmě by mělo mít i svoji politickou větev. Něco jako politickou stranu, byť to nebyla strana v tom tradičním smyslu, nicméně byla by to určitá větev toho hnutí, která by právě pomáhala prosazovat požadavky a představy, které právě vykrystalizují na půdě tohoto hnutí v širší společnosti. To znamená, není možné, aby to hnutí bylo pouze čistě politické, protože samozřejmě, když mluvíme o obnově společnosti, jak to vidíme jako určitý politický úkol, ale v okamžiku, kdyby se to vlastně uzavřelo čistě do té politiky, tak se tam právě opět ztrácí to bratrství. To už trochu vyplývá i z té první debaty o bratrství. Ono to bratrství z politického hlediska je velmi komplikovaný koncept, protože politika ho potřebuje, ale sama ho vytvářet nemůže. A to hnutí by právě bylo tím momentem, kde by mohlo se bratrství pěstovat a skrze právě ty spřízněné proudy by oplodňovalo politiku. Bezprostředním přínosem hnutí pro společenskou změnu by bylo to, že by kultivovalo novou elitu. Protože my se vlastně často setkáváme na té praktické úrovni s různými hnutími, ať už na úrovni hnutí občanských, nebo na úrovni politických stran s těmi takzvanými novými politickými stranami, které se jakoby snaží přinést nové lidi do politiky, ale vidíme, že vlastně oni v tom nejsou úspěšní. A že často v okamžiku, kdy se tito noví lidé střetnou s mocí, nebo střetnou mocí ne v tom smyslu, že by proti ní stáli, ale že se stanou součástí moci, to znamená, moc je vtáhne do sebe, tak selhávají.
protože vlastně neměli tu přípravu. Oni vlastně neměli čas dozrát do něčeho takového. A z tohoto hlediska toto hnutí by nabízelo určitou takovou školu, možnost dozrání a také možnost, že by si vlastně ti členové mezi sebou trochu ujasnili, kdo je kdo. Protože když se podíváte na strany, které vstupují nově do politiky, ať už to byly Věci veřejné, ať už to byly Zelení, Občanská demokratická aliance, tak zjišťujete, že ti lidé zjistí, kdo je kdo, až když jsou ve funkcích. Až když jsou ve funkcích, tak vlastně zjistí, co je zač ten jejich stranický kolega nebo přítel. Takže toto jsou věci, které samozřejmě nutně se stávají v okamžiku, kdy ten pohyb nemá hlubší kořeny. Kdy je prostě zakotven čistě v té politické pěně a právě mu chybí to zázemí a kořeny, které jsou spojeny s hnutím. To hnutí si nelze představit, že by bylo pouze na úrovni jednoho státu, protože, jak už jsem říkal, řada těch problémů, kterým čelíme, nejsou čistě problémy české. Do značné míry se týkají Západu. A pokud by to hnutí mělo být úspěšné, tak by se nemohlo omezovat pouze na Českou republiku. Muselo by existovat paralelně v dalších společnostech, v těch rozhodujících společnostech prostoru, kterému říkáme Západ. A i ta společenská obměna není pouze česká, ale je to něco, co potřebuje Západ jako celek. Samozřejmě to, koho všeho by se to nakonec týkalo, by bylo trochu věcí spontánního pohybu. Prostě někde to začít musí, a to je celkem jedno kde, jestli to začne v centru nebo někde na okraji. Obojí je možné. Někde to začít musí, někdo se připojí dřív, někdo později, někdo se nepřipojí vůbec. Ale dokážu si představit, že pak v určité fázi se vytvoří určitý tvar té nové pospolitosti, která je obnovena. A zde, pokud uvažujeme o té pospolitosti, tak samozřejmě jsou zde určitá objektivní kritéria, která bez ohledu na to, co si kdo myslí, co kdo chce, jak se kdo připojuje, budou ovlivňovat tvar té pospolitosti. To znamená, ta pospolitost výsledná nesmí být dostatečně malá pro trh. Protože trhu asi nemá smysl se vzdát, tržní efektivnost přináší určitá pozitiva a nemá asi smysl pokoušet se vytvářet pospolitost, která by byla příliš malá na to, aby sama dokázala, příliš malá na to, aby sama vytvořila určitý dostatečně velký trh, který by zajistil ekonomickou životaschopnost a který by dokázala regulovat. Pro trh vlastně většinou platí, čím více, tím lépe, protože z velikosti trhu roste efektivnost. To znamená, to je prvek expanzivní, prvek expanzivní, který se bude nutně promítat do velikosti té pospolitosti. Ale pak je tu prvek opačný a to je prvek demokracie. Protože pro demokracii většinou neplatí, čím větší, tím lepší. Naopak, pro kvalitu demokratického rozhodování je vlastně často lepší, když ti všichni, kterých se to týká, se mohou účastnit nějaké deliberace, nějaké diskuse a přispívat. To znamená, demokracie, takový ten prototyp demokracie je samozřejmě městská demokracie, demokracie na místní úrovni. Ale není to samozřejmě jediný model demokracie, existují i masové demokracie, ale v určité chvíli si prostě musíme klást otázku, do jaké míry je ještě toto únosné. To znamená, jestli kde se vlastně zastavuje ta velikost, kdy už nějaká demokratická deliberace, demokratické rozhodování vlastně vůbec možné není. Souvisí to trochu i s technologickými podmínkami. Jo, přes vlastně informační propojenost planety dnes stále je těžko představitelné, dneska je velmi těžko představit si demokracii na globální úrovni. Demokracie, která by zahrnovala všechny obyvatele planety. I za předpokladu, že by vlastně oni měli o tu demokracii zájem, tak zorganizovat něco takového zatím nám asi nedovolují naše technologické prostředky, ani naše mentální připravenost by tomu nebyla vhodná. To znamená, co do hrubé velikosti pospolitosti, tak zde vidím ten expanzivní faktor trhu, který říká více, a pak spíše zase ten umírňující prvek demokracie, který říká spíše méně. A ta výsledná pospolitost se bude nacházet někde mezi tím. Jedna z důležitých věcí, která si myslím, že by neměla chybět v té pospolitosti, a která se může objevit i na cestě k pospolitosti a která souvisí s demokracií, je to, čemu říkám revoluční referendum. Já osobně nejsem příliš velkým zastáncem referenda, nemyslím si, že by referendum mělo mít nějaký
významnější roli na té velké úrovni, na úrovni větších, to znamená na úrovni těch milionů. Myslím si, že referenda mají velký význam na místní úrovni, městská referenda, ale už u takového státu, jako je Česká republika, který samozřejmě patří k malým státům se svými 10 miliony obyvatel, si nejsem jist, že referendum je skutečně nějaký optimální prostředek rozhodování pospolitosti. Ale přesto se domnívám, že je určitá situace, kdy to referendum má určitý nenahraditelný význam, nenahraditelnou funkci. Pracovně tedy mluvím o revolučním referendu. A to je ve chvíli, kdy to je revoluční referendum je nástroj, který dává občanům možnost říci ne. Takové silné ne politickému systému. To znamená, je to jakési vyslovení nedůvěry, že občané vysloví nedůvěru stávajícím institucím. A to by se samozřejmě, to je věc, která by se dala, myslím si, celkem jednoduše institucionalizovat, že v okamžiku, kdy se objeví petice, kterou podepíše dostatečný počet lidí, tak se vyhlašuje revoluční referendum. A revoluční referendum v případě zase, když za určité účasti, tak když za určitých podmínek účasti řekne většina nebo dvě třetiny těch, co se zúčastnili, ne politickému systému, tak by to mělo dost zásadní důsledky pro ten politický systém. Domnívám se, že byl by to moment, kdyby v podstatě, který by přinesl automatickou rezignaci vlastně všech politických elit, to znamená všech institucí, které by přešly na takový ten úřednický chod, to znamená, společnost by se nezastavila, ani by neměla být ohrožena její základní reprodukce, aby prostě nepřestaly fungovat úřady. Nicméně byla by už čistě v rukách úředníků, politická elita by byla propuštěna a v následujících několika měsících by se otevřel prostor pro deliberace a právě pro vytváření, pro vlastně navrhování nových politických elit. Třeba z toho hnutí, s tím, že v určitém období, řekněme 5-6 měsíců, by se uspořádaly volby, kde by bylo možno omezit účast představitelů té předchozí politické elity. To znamená otázka, jestli jim vůbec zakázat kandidovat, anebo aspoň nějakým způsobem omezit jejich možnost kandidovat v těch volbách. S tím, že by prostě došlo k takové zásadnější obměně toho politického života. V podstatě něco jako sametová revoluce, ale je jakýmsi způsobem institucionalizováno. Jo, je to určitý pokus institucionalizovat radikální společenskou změnu, tak aby vlastně ty radikální společenské změny nemusely být vždycky vynucovány násilím. Je to určitý takový pokus domyslet demokracii o úroveň dál, protože demokracie vlastně řeší změnu mezi jednou politickou elitou a druhou politickou elitou v rámci jednoho systému. Ten revoluční referendum vlastně řeší otázku základního přestrukturování systému. Při určitém respektu samozřejmě k demokracii, protože stále je to ještě demokratické stále je tam předpoklad demokracie. Proto ta myšlenka je cestou referenda a nikoliv nějakou cestou jinou. Násilnou. Jinak možná ještě poslední slovo, co se týče ke geopolitickému obsahu toho celku, té pospolitosti, která by měla vzniknout. Jak jsem řekl, já za základ považuji to, co bych označil jako Evropský západ. Evropský západ v současnosti geograficky odpovídá vlastně větší části Evropské unie. Evropská unie, ty státy, které jsou dnes v Evropské unii, tak některé z nich představují takovéto jádro Evropského západu. Jsou tam i státy další, které jádro Evropského západu nepředstavují, nicméně se k němu vztahují. Považují prostě Evropský západ za něco, za hlavní referenční rámec, s ním se srovnávají, k němu aspirují a v něm vidí svoji budoucnost. Příklad je Česká republika. Česká republika není nějakým centrem Evropského západu, ale jeho důležitým okrajem, aspoň v posledních tisíci letech to tak bylo. To znamená, je to náš hlavní referenční rámec. My, když se srovnáváme s někým
a přemýšlíme o tom, co chceme dělat, jaký je smysl existence, tak naším referenčním rámcem není Čína, není to islám, není to subsaharská Afrika, není to dokonce ani to Rusko a vlastně ani v těch sovětských dobách to platilo jenom po určitou velmi omezenou dobu. Je to prostě Západ. Takže evropský Západ považuji za takové základní východisko. Pokud by vlastně ta obnova měla být úspěšná, tak na tom minimálním půdorysu evropského Západu, ale neznamená to, že ten evropský Západ by měl být osamocený. Je možné, že ta výsledná pospolitost nebude pouze evropský Západ, ale mohlo by to být něco, čemu bychom mohli říct atlantický Západ. To znamená Evropská unie nebo její významná část plus Spojené státy americké, protože ty také formují určitý celek, který dává určitý hodnotový a geopolitický smysl. Je tam jistý problém, který spočívá v tom, že evropské státy vlastně si zvykly na to, že pokud chtějí řešit ty zásadní společenské otázky, tak už jejich řešení nemohou hledat v národním rámci a musí vytvářet silné nadnárodní instituce. To je prostě evropská zkušenost. To je zkušenost, kterou Američané nemají. A proto Američané stále vlastně vycházejí z toho, že všechna důležitá rozhodnutí jsou přijímána ve Washingtonu. Po případě jsou konzultováni určitý spojenci. Ale to je něco jiného, než když máte silnou nadnárodní instituci, která vás čas od času může přehlasovat. Jo, to je něco, s čím Německo dokáže žít, Francie s tím dokáže žít, a s určitými výhradami v některých otázkách i Velká Británie, ale pro Američany je to zatím nepředstavitelné. V okamžiku, kdybychom mluvili o Západu jako pospolitosti, tak je samozřejmé, že tyto silné nadnárodní instituce, tak jak je známe z Evropy, by musely fungovat na té atlantické úrovni. A je otázka, jestli toto bude Američany v nejbližších desetiletích vůbec přijatelné. Takže to je vlastně jeden z momentů, proč si kladu otazníku toho atlantického Západu. Když si říkám, nevím. Nevím, jestli Amerika by vůbec byla připravena na tak silný moment spolupráce. Samozřejmě nabízí se i jiné možnosti. Nabízí se něco jako eurazijský Západ. To znamená, Evropská unie, tak jak ji známe teď, v užším svazku s Ruskem a s Tureckem. Opět, řekl bych, že ty slabiny jsou zřejmé. Není úplně jasné, proč by Rusko chtělo být na něco připravené, jestli je tu nějaká velká schoda na základních normách. I když já bych na druhou stranu úplně nepřeceňoval nějaký zásadní normativní rozdíl mezi třeba střední Evropou a Ruskem. Nechci říct, že je to totéž, samozřejmě, že není. Ale není to také úplně propast. Jo? Není to nějaký úplně jiný svět, jak si někdy z těch českých diskuzí bychom si mohli myslet. Dokážu si představit i už v takové té vzdálenější budoucnosti něco jako ani ne Západ, ale spíše Sever. Jo. Evropa od Vancouveru do Vladivostoku. V okamžiku to znamená kombinace atlantického a eurazijského Západu. Ale to už samozřejmě je zatíženo takovými otazníky a takovými pokud, ale když, že je to spíše do vize na mnohem delší budoucnost. Ale ať už vlastně ten Západ se utvoří jakkoliv, tak je zřejmé, že on nebude ve světě osamocen, bude vstupovat do úzkých kontaktů s dalšími globálními centry. Ať už to budou takové kontakty, že bude propojen skrze nadnárodní instituce, nebo to budou kontakty, prostě, které známe z mezinárodní diplomacie, z určité strategické koordinace. A z tohoto hlediska vlastně je zajímavé podívat se na Západ z tohoto globálního hlediska, protože pokud vlastně Západ bude nadále chátrat tím způsobem, jakým chátrá, já bych to trochu označil za chátrání, jo? Nejenom z toho hlediska ekonomického, když jsme začínali tu diskuzi, jak jsem říkal, ta ekonomická krize je něco, co je hodně vidět, ale není to to nejdůležitější, ale taková ta ztráta důvěry ve vlastní instituce, v sama sebe, to považuji za hlavní problém chátrání Západu. Tak pokud vlastně na té globální úrovni budeme stále v konfrontování s tou realitou chátrajícího Západu, tak nás nečeká nic jiného než úpadek, který může být hodně pomalý, může trvat desetiletí, ale může být také hodně rychlý. Prostě z historie známe případy obojího. Známe případy velmocí, které byly svého času centrem světa a pak několik století celkem
celkem fešácky, pohodlně chátrali, bez nějakých větších újem, ale také známe případy prostě říší a center, které během několika desetiletí, dokonce několika let se to zlomilo a velmi tvrdě přistály. Takže ten Západ může jít cestou tou nebo tou a právě domnívám se, že ta obnova bratrství cestou toho hnutí by pomohlo, aby Západ dokázal hrát opět roli pospolitosti, která svým občanům dává určitý rámec pro jejich, jak pro jejich každodenní životy, tak pro jejich veřejné jednání, a který je partnerem, spolupracovníkem a někdy i rivalem těch ostatních globálních center. Tedy to je z mé strany zatím všechno a rád bych dal slovo Janu Šternovi. Děkuji. Já bych navázal hned na to vymezení, kde by pospolitost Petra Druláka vlastně fungovala geopoliticky. A je nutné si uvědomit, že opravdu tu nejsme sami na ten evropský model společenský. Je jeden z mnoha modelů, které jakoby se na planetě Zemi zkouší. A nedávno jsem četl knížku amerického politologa Roskopfa, který definoval 5 kapitalismů, které soutěží v 21. století o to, kdo vlastně se stane centrem toho dění a kdo na sebe strne tu podobu finální, která se teprve rodí. On mluví o kapitalismu demokratickém, parlamentním, kapitalismu typu Indie a Brazílie, což jsou velice zajímavé země, které neuvěřitelně rychle rostou a dokonce dokázali při své velikosti ustát parlamentní demokracii, samozřejmě skorumpovanou, s elitama, které jsou odtrženy od mas, ale neprobíhají tam žádné turbulence, nespůsobuje to žádné společenské otřesy a ty země ekonomicky jdou neuvěřitelně nahoru. Je tu čínský kapitalismus, který vlastně kombinuje kapitalismus téměř s prvotní akumulace, brutální vykořisťovatelský kapitalismus s vládou jedné strany a velmi dobře do sebe zapadají a při bližším ohledání zjistíte, že to má naprostou logiku, proč tento model vlastně funguje a že to není jenom specifika Číny, že to je velice přitažlivý model pro různé další kultury a je to nejrychlejší rostoucí sféra. Čína a nepochybně během pár let bude silnější ekonomicky než Spojené státy a během 10-15 let bude i vojensky silnější. Čili se tady formuje jakési nové mocenské centrum země. Vedle toho je americký model individualistického kapitalismu, klasický kapitalismus, prostě, který si jistě rychle umíme definovat pro sebe, který je opravdu ale velice odlišný od evropského eurokapitalismu, který má v sobě zabudovány celé řady institutů státní péče, státních institucí, které prolamují jaksi tu tržní a liberálně demokratickou podobu toho amerického modelu a vnášejí do toho systému další nosné prvky, jako péče o vzdělání, o zdraví ze strany státu, péče o ekonomiku, o rozvoj ekonomiky. Čili to je další kapitalismus. No a pak je tu ještě kapitalismus podnikatelských států, což jsou velmi zajímavé zjevy typu Singapuru, Arabských Emirátů, Izraele, což jsou malé země, které si s globálním kapitalismem velice dobře poradily a velice dobře v něm jsou schopny obstát, protože používají naprosto nevšední a originální řešení, které v podmínkách třeba u nás by byly téměř nemyslitelné. A když jsem zkoušel obíhat politické strany s modelem izraelské, jaksi pro konkurenceschopný politiky, pro investice do trendových technologií a tak dále, tak oni na mě koukali, prostě jako jsem se zbláznil, ale přitom jsou to věci, které spočítatelně fungují a ty země dosahují proti nám naprosto neuvěřitelných výsledků. Čili
je tu konkurence pěti druhů kapitalismu a ten jeden, ten náš, dokonce sám sebe chce reformovat a dokonce sám sebe zpochybňuje a říká, jestli ten kapitalismus je ještě tou nosnou formou společenskou, společenským formací pro budoucnost, jestli vlastně nepůjdeme nic jiné, ale už v tuto chvíli se dá říct, že Evropa je na druhém, třetím určitém místě v tom celosvětovém dění, čili není to, nejsme my, na které by svět koukal, jak to tady dopadne, to v žádném případě. Takže to je dobrý, tohle to si říct, nejsme, ale někdy zrovna právě v tom stínu se dějou nejzajímavější věci. Druhou věc, kterou chci říct, je, že takováto pospolitost by si měla jasně říct, o co usiluje. Buď usiluje o přeměnu politiky, anebo přeměnu i ekonomiky. Dneska je nemyslitelné, aby politika se takzvaně nestarala o ekonomiku a prostě taková hesla oddělit ekonomiku od politiky jsou úplně nesmyslná, protože ekonomika bez politiky nefunguje. Dneska prostě ten celý kapitalistický systém je založený na obrovské ingerenci státní ekonomické politiky, která udržuje ten systém v nějaké rovnováze a jestliže se vychýlí tím či oním směrem, příliš klesá nebo příliš roste, tak hned stát nastupuje se svými regulacemi a ten systém skutečně je schopen držet v nějaké jaksi stabilní rovnováze a navíc dneska už trh nemůže fungovat bez investic do vzdělání, nemůže existovat bez spousty činností, které vykonává stát za něj a prostě bez něj by vývoj nebo rozvoj toho kapitalismu byl úplně nemyslitelný. Čili musí si to hnutí říct, jsme taky ekonomické, chceme taky měnit ekonomiku, máme o to zájem, zajímají nás daně, nezajímají nás daně, zajímají nás investice a tak dále. Chceme keynesovský model, chceme friedmanovský model, chceme úplně nový model, chceme škrtat, chceme naopak investovat. To jsou prostě věci, které musí, byť jsou takzvaně ekonomicky, se umaže to hnutí od toho, ale nemyslím si, že je možné je vynechat, ale je třeba si to vydefinovat. Dosud, co jsme měli možnost vidět, veliká hnutí, která probíhaly v poslední dekádě, ve Španělsku a prostě v Americe, Wall Street, ale speciálně já bych se hodně zaměřil na to Španělsko, tam byly stovky tisíc lidí, možná miliony lidí v ulicích po mnoho měsíců, skoro rok. Tam se stalo něco strašlivě varovného. Tam byla obrovská energie, která byla vedená jedním étosem. Chceme skutečnou demokracii. Chápu, že i tato pospolitost Petra Druháka a i já, když se s tím identifikoval, chtějí skutečnou demokracii. Měli jsme hnutí, které mělo stovky tisíc lidí, nebo miliony v ulicích. Měli je v pohotovosti. Ty lidi byli odhodláni, byli v akci. Kde to je? Ono to implodovalo. Ono se to vlastně požralo s tou vlastní sebediskuzí. Ono vlastně se neustále sebereflektovalo a dokonce byť jsem obdivoval ty přední činitele Indignádoš, oni odmítali vůbec komunikovat s oficiální mocí, s oficiálníma strukturama. Oni se odmítali umazat od reálného světa. A v podstatě jenom nechali ty lidi vařit na těch náměstích, diskutovat, až prostě po nějaké době ztratíte energii, čas, trpělivost, taky musíte platit nájem. A skončí to. A není to nikde. Indignádoš neexistuje. To se stává úplně periodicky v posledních 15 letech pravidelně, že je tu nějaké vzedmutí a tím tou naivní čistotou nebo nějakým prostě Marx by řekl nedostatkem programu. Prostě Marx to obrovsky konstruktivně a velmi radikálně a dramaticky kritizoval toto chování,
že vlastně bez programu nejde nic, bez konkrétní jaký formy, co chci dosáhnout, nejde do ničeho jít, tak vlastně ty věci implodují do sebe a nic se neděje. Já to tady zažívám v České republice, v různých občanských hnutích, kterých jsem se účastnil jich mnoha. Sám jsem jedno rozděl před 2,5 lety, před půl rokem jsem z toho vyskočil, protože veřejnost proti korupci. Ale přitom něčeho se dosáhlo, to já bych neřekl, že to bylo zbytečné. Jenom je to absolutně impotentní. To je prostě definice toho. Je indignádoš impotence. Když tady byl Slavoj Žižek, tak si dělal s legraci, a já jsem mě to z toho hrozně dotýkalo, že si dělal takovou legraci s indignádoš, ale on přesně vycítil neomylně tu naprostou sterilitu toho hnutí, tu naprostou myšlenkou, ale i akční impotenci. A tady jde o to teďka, že když se rozjede něco takové, a vždycky se ty věci nakonec rozjedou, když jsou lidi nespokojení, tak něco začnou ze sebou dělat. Tak jde o to, aby to neskončilo v tom bezčasí, v tom, že se vlastně nic nestane, v tom prázdnu té neakce. A proto si myslím, že zcela zásadní je vydefinovat si, co vlastně takový hnutí chce, čeho chce dosáhnout. Musí si říct, chci vstoupit do oficiálního světa politiky, chci vstoupit do oficiálního světa ekonomiky, chci se o to starat, chci se starat o rozpočty, nebo nechci. Já myslím, že obě odpovědi jsou legitimní a obě jsou správné. Někdo, kdo chce vstoupit do světa oficiální politiky, tak ale musí založit politickou stranu, musí se chovat tak, aby, a musí přesvědčit lidi, aby ho volili a se sebe revolučním programem, ať do toho jde, ale musí přijmout ty procedurální východiska, které jsou předem daný a stanovený. A nebo je mu z toho špatně, chápu indignádoš, oni nechtěli, oni přišli do Bruselu a jednali s Evropskou komisí. A Evropská komise se jich ptala, co chcete? A oni říkali, nic. A oni nevěděli, co mají dělat. Ta Evropská komise byla připravená spoustu věcí implementovat, ale oni vlastně se s nima vůbec jako nebavili. Ale je to legitimní, ale v tom případě to musí být, jako to bylo za minulého režimu, ti lidé, kteří odmítali, a já jsem mezi ně patřil, vlastně mít cosi společného, zásadního s tím světem, cítili se být disidenty, ať už vědomě podepíše chartu, nebo si to jenom myslí a jedná podle toho, tak ale my jsme vytvářeli paralelní polis. Dokonce Benda o tom napsal celou takovou esej, takový program, jak by taková paralelní polis, a vlastně vytvořil ideologii paralelní polis jako programu, jak vlastně přežít systém, s kterým nechci mít nic společného. Ale já tady nevidím paralelní polis indignádoš. Já bych chápal, kdyby oni nechtěli mít nic společného s tím oficiálním systémem a kdyby si žili vedle. Dokonce by jich bylo tolik, že by sami vytvořili trh, sami sobě by vyráběli, prodávali a zkusili by jiný formát. Nějaký družstva by tam byly, kibuci, nevím co, prostě něco by zkusili, co by třeba díky jejich iniciativě, energii fungovalo. Ale nic takového nebylo. Proto, jestliže se tady mluví o novém pospolitosti, které bude založené na bratrství, bylo tam vidět v tom Španělsku, ti lidé skutečně k sobě cítili víc, než jenom k sobě cítí běžní spoluobčané. Ono je spojovalo cosi krásného. Já jsem to viděl v Izraeli, kde byl ten stanová revoluce. Byl jsem u zrovna toho prvního stanu, jsem viděl. Po 10 dnech tam bylo prostě 40 tisíc lidí. Bylo to úžasné. Má to úžasné, opravdu citový zázemí. Má to něco v sobě obrovského, ale musí to u něčeho vydržet. Proč ty Izraeli teda nějak to nepřežil? Proč ti krásní mladí lidé, který jsem tam viděl, někde nevytvořili aspoň nějaké struktury, které by navzdory tomu státu někde vegetovaly? Ne, nic takového se nestalo. Čili chtěl bych k tomu vlastně říct takovou základní připomínku. Mělo by to mít program, mělo by to vědět, chci dovnitř, do struktur, nebo nechci dovnitř.
nechci-li dovnitř do struktur, chci zůstat venku, musím vytvořit paralelní polis. Musí tady být paralelní struktura, jinak se to vlastně zazmítá, bude chvíli nám krásně, zakřičíme si, zaprotestujeme si, no a pak se rozejdeme do svých domů, půjdeme do Vodafonu, že jo, zapožádá o zaměstnání a v depce prostě někde to dožijeme. Čili jenom tohle to jsem Děkuji, já bych jenom bezprostředně na to reagoval, protože samozřejmě nemám tak bohaté aktivistické zkušenosti jako Jan Štern, ale shodou okolností jsme se právě setkali v tom hnutí, o němž mluvil, a já jsem si vlastně z toho odnesl velmi podobnou zkušenost jako Jan Štern. A také právě jsem na tom i trochu myslel, když jsem pracoval na té knížce, že skutečně tam nejde o to, není možné prostě, aby se ta energie vlastně, aby se s ní vyplýtvalo, protože to je trochu plýtvání v tom jednom aktivistickém výlevu, který nikam nevede, ale skutečně jde o to, uvědomit si, že to, o čem mluvíme, je trochu jiný styl života. To znamená, i když nějaká bezprostřední veřejná akce nepřijde hned tak, tak prostě ti lidé trpělivě vlastně začínají vytvářet jakési svoje společenství, třeba tu paralelní polis. Z mého hlediska myslím, že je důležité, aby to hnutí bylo rozkročeno, aby v sobě zahrnovalo jak paralelní polis, tak vlastně ty, kteří do toho chtějí v tom reálném světě, tak jak funguje tady a teď, a kteří prostě jsou dostatečně odolní na to, že vlastně založí třeba tu politickou stranu, ale přesto neztratí kontakt s tím hnutím, protože pak vlastně to celé přestává mít smysl. Já myslím, že z tohohle hlediska je ještě stále docela inspirativní ta myšlenka vlastně Václava Havla, kdy v Moci bezmocných, kdy on tam má vlastně, že jo, dva pilíře. On v tom jednom vlastně kritizuje ten totalitní systém, který zná z bezprostřední zkušenosti, ale pak tam na několika stránkách vlastně říká, že ona je to určitá alternativa, nebo ta zkušenost těch disidentů s tou paralelní polis, kterou teda pak rozpracovává Benda, ale Havel už ji reflektuje, že by mohla být právě nosná i pro Západ, kdy vlastně identifikuje určitou tu vyprázdněnost a rozklad a řadu problémů v západních společnostech. Takže to jsou jeho myšlenky ze 70. a 80. let, na které bohužel rezignoval v 90. letech, kdy se stal jedním z mluvčích toho řádu, který sám kritizoval. Takže to je určitá tragédie Václava Havla. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že on jako disident byl skutečně podnětným, velmi podnětným myslitelem, a je škoda, že samozřejmě, že na to pak nedokázal prakticky navázat v těch 90. letech. Takže to by byla jenom bezprostřední reakce a nyní bych rád otevřel diskusi vlastně všem přítomným.